bude. Před 9. jsem tam. Divo? No, to budou dobrý na sebe s Kikinou. To je náš ženich, jestli nám to povede. Který? No, Beda. Belmondo. A vy chcete mít strachu? Nechci. Nechci, ale prodám. A oni jsou, tyhle ty jsou hezký, tyhle ty prakáče. Kde má paní? To tady není, to tady není, tady mi dá dítě. Dobrý. To je ten starší, tenhle je on. No, ten on. No, ten Tohle máte ten dohromady. tohle do toho máme. Drobnější, ten dověrný. No, udělám. Po francouzsku, je to francouzsku. No, pojď, Niku, to je dobře, ano, pusto. No já jdu hnedka, protože tady už jedeš, nepřijdeš. Ježkovi počkej na podkouzlo. To bylo hezký. Ještě budeš dělat takové Já se promluvím s tím, určitě, když tam chcete jet na to, Já přijdu nezvětším, že mě ukážu. že by tě vzali se, nebo stejný týden, tak že já bys nemusela, protože ve čtvrtky tam to vždycky nepustí, protože je tam v pár. takže já jí poprvé vemu A na potom něco uvidím, měkkýho, jestli bude vás třeba v zkoušet. sobotu pošlu domů. Protože tam bylo... Já musím stát v tom stýlu. Já přemýšlím ještě, že bych přijela na Brigošku po 25. třeba, jo? Jak teď zabrzdil. Oni si vypočítávají, když tam mají vlnou. Rukána. Moc tlustá je teda, trošku bych jí zhubla. Tak, ano, to je hodná. Pojď, Jiří, pojď. Ono jí to vodí. Jiří. Noze. Vystupte. Zastav, stůjte. Čelem vzad. Já jsem paňák, hele, buď nelazíš na takovýhleho, nebo ti to udělá automaticky, když tupte, on si hodí pozici a postaví se proti tebe, a když ne, tak abys tam nezaspal a nenechal ho někam. Zastavte se čelem ke mně, ruce na Sedni. ruce to. Jakmile mluvíš, Tak sedí pes. tak si posadit ruce dolů, posadit a pak je rozhovor s tím, že jsi v základním postavení se psem. Co tady děláte? Tady nemáte co dělat. Budu zítra co dělat. Ty kluku, ty vole, já si tady můžu dělat co chci. Přidám tam. A ty říkáš tam, drž ho. Jo, Přidám tam hudbu a budu si hrát s videem. Tak křičíš, stůjte. Dobrý. To je lepší. Hezký. To pro to čistý. Krásný, bez jediného překusu, to není boseron, no, to je křížený nějaký. To sami já jenom dělám tenhle pojď, řekněte.
jenom drž, nevadí. On to cítí. Vždycky za to u něj už by se taky mohl začít s tím kontaktem. Teď zase, jo? To je jedno, on nestaví, co má. Také bojuje, není pasivní. Pepa, stůj na místě! Ano, Srazili ženskou na křižovatce, když jeli policajci na červenou. To říkala, ale houkali, měli zásah. Měli k zásobě, měli puštěnou. Tak tady to neříkali, co? Revír. Výborně. Když jeli na červenou, tak to baba asi byla hluchá. No a teďka po dlouhé době dávali avíza v protisměru auta takhle. Chytali tady na tom, na babáku. A člověk přijat úplně až nahoře, kde jede babák na konci lesa. Seděl tam za takovým peříkem, vůbec nebyl vidět člověče. Tak musel si úplně, seděl normálně takhle nějak seděl a to vůbec tam nebyl vidět. Na křižovatce převážně zastavit, mám tam. Je to normálně jako když se Dobrý. z Lomnice už jezdí 2. Má zase tak špičková nebude, jo? Teď zatím vypadá, že jako, že to drží. Celá zobala. Zobala, tak je od nás. Čekej, neví. Šikovná holka. Nervóza. Ne, jediná jako... Přepadne dozadu. To je šašek tohle pes, no. Pojď se drinkou. Hodná se drinkou.